Krejča Cup již po osmé. Krejča Cup je mezinárodní turnaj staršího dorostu, který v polovině července uspořádala tělovýchovná jednota Jiskra Mimoň za účasti ligových mužstev FC Slovan Liberec, FK Baumit Jablonec, FK Mladá Boleslav a Výběr Bavorska. Turnaj proběhl v Mimoni, Zákupech a ve Starých Splavech. Osmý ročník Krejča Cupu se konal v červenci v Mimoni a já mám u mikrofonu pana Steinfesta a právě o tomto fotbalovém utkání dnes budeme hovořit. No tak Krejča Cup pořádá Liberecký kraj, vždycky s nějakým regionálním družstvem, což jsme letos my. A tohohle týmu se účastnějí ligoví mužstva Libereckého kraje plus toho, kdo pozvou. Letos byli pozvaný Výběr Bavorska, dále měli přijet dvoje Poláci, ale bohužel ty ve středu nám dali vědět, že nepřijedou. Takže zůstaly čtyři týmy, měly být dvě skupiny a teď už zůstaly teda čtyři týmy. Já jsem si původně myslela, že celé utkání se odehrává na hřišti právě v Mimoni, ale není tomu tak. Ne, není tomu tak, z časových důvodů by to nešlo, hraje se 2x35 minut a museli jsme požádat ještě Zákupy a Starý Splavy, kde se hrajou souběžně další utkání tohoto turnaje. Akci tedy pořádá Liberecký fotbalový svaz, ale co bylo zapotřebí zajistit z té vaší strany? Tak z naší strany bylo zapotřebí zajistit hřiště, na kterých se hraje. To znamená, tady mimo ní to bylo zajištěné, ale měli jsme problém vlastně v Zákupech, kde souběžně zítra se tam hraje Zákupská šajtle, takže jsme museli oslovit Doxy a Starý Splavy. Doxy nám vypadly díky tomu, že nepřijeli ty Poláci. Pak jsme museli zajistit poháry, tlumočníka pro Výběr Bavorska a ubytování si zajistil Liberecký fotbalový svaz. Když se trošku pohlédneme do minulosti, zúčastnili se mimonští fotbalisté těch minulých ročníků Krejča Cupu? Ne, pořádání turnaje jsme se ještě nikdy neúčastnili. Je to poprvé. Co se týče pravidel, hraje každý s každým, nebo jak je to určeno? Jak už jsem říkal, díky tomu, že odpadly dvě družstva polský, tak jsme byli nuceni udělat, že hrajou každý s každým. A jinak, kdyby se účastnili, tak by byly dvě skupiny A, B, vítězové skupin by se utkali ve finále o první místo a tak dále. Toho letošního ročníku se tedy mimoňáci účastní. Koho můžeme na hřišti vidět? Takže účastníky jsou Slovan Liberec, Jablonec a Mladá Boleslav. Dále je to z ciziny Výběr Bavorska. A jenom taková pikantnost, že vlastně za Slovan Liberec nastupuje David Řehák, který začínal tady na hřišti v Mimoni. Za Boleslav je to Honza Zemánek, který taky tady začínal v Mimoni. A v Jablonci máme Michala Podrouška, který je naším hráčem, ale ten nezačínal v Mimoni. Takže by se dalo říct, že pachatel se vrací na místo činu. O co se hraje? No, hraje se o prestiž a o pohár a o slávu. A kdo celé utkání financuje? Celý turnaj financuje Liberecký fotbalový kraj, nebo svaz. Jsou tady prázdniny, léto, sluníčko, té Jiskra Mimoň nezahálí. Připravujete ještě nějaké zajímavé akce na prázdniny? Tak zajímavých akcí je tady poměrně dost. Vaše Konopiský pořádá si už 13. ročník sedmiboje, pak pořádá triatlon. Jo, ve spolupráci s Jiskrou Mimoň. A já také vím, že na fotbalovém hřiště se uvidíme hned v září. Určitě, bude to žákovský turnaj základních škol, který jsme letos posunuli na září, protože si myslíme, že to je vhodnější termín, než byl v červnu, kdy vlastně ty děti jezdí už na školu v přírodě, pak mají plno jiných akcí se školou, takže se špatně scháněli k nám na turnaj, takže si myslíme, že ten konec září, začátek října bude jako lepší termín. Já nevím, na co se mám ještě...